konci druhé světové války se Vizovické hory staly svědky smutných dramatických událostí, jejichž obětí se stal také Antonín Juráň. 82letý Jaroslav Juráň, bratr Antonína, byl posledním žijícím pamětníkem perlovské tragédie. 11 dnů před skončením nebo před osvobozením naší vesnice zde dne 23. dubna vypálila jednotka s krycím názvem Einheit Josef spolu s dalšími oddíly německé armády a gestapa 8 usedlostí hospodářských obcí a v nich umučila, zastřelila, oběsila nebo upálila nebo jiným bestiálním způsobem umučila 23 občanů naší vesnice. Z toho počtu bylo 6 žen a matek od dětí a po této akci zůstalo ve vesnici 7 úplných sirot ve věku od 3 do 12 let. Pan Juráň pochází z kolářské rodiny. Byl nejmladší z 5 dětí a když mu bylo 16 let, začaly přicházet na Valašsko partizánské oddíly. První můj kontakt s partizány byl asi tento. Moje sestra byla provdána v sousední vesnici ve Valašské Poljance. A v této době švagr narazil v jeho lese. Narazil na 2 zajatce, kteří utekli ze zajetí zajateckého tábora. Jednak jim dávali jídlo, že vybudovali v tom lese, kde se setkali, vybudovali i bunkr, tak tam potom přespávali. Po určité době, u měsíci nebo tak, si pro ně přišli partizáni z jednotky Murzinové, kteří je prostě jako přijímali do jejich řad. Obec Prlov bývala jednou z nejchudších valašských obcí a odlehlé samoty vytvářely podmínky pro partizánskou činnost. Postupně vznikl partizánský oddíl, který se stal součástí první československé partizánské brigády Jana Žižky a podnikal bojové akce proti nepříteli. Na těchto dvou fotografiích jsou Tomáš Polčák, jak jeden, tak druhý, byli švagři. 2 polovští občané, kteří vlastně byli u zrodu té partizánské skupiny, která tady vznikla. Tak na této první fotografii je Vasil Lavrištěv, který tady působil, o kterém jsem již hovoril, jako partizán a byl to velitel skupiny, a který padl poslední boj. Tady odtud chodili, to je Odušné, potom tady chodili od Lázu a ze zadku jsou Valašské Mezříči, to je Pohoří Brňova a do Prlova to se přecházelo druhou stranou tady, potom přes hory, přes Vesník a chodilo se na Pozděchov a do Prlova a samozřejmě i na Ploštinu, ale tam jsem se vlastně toho nezúčastňoval. Lidé tady na tom Valašsku se snažili poskytnout pomoc takovýmto lidem, protože už taková ta nálada všeobecná, ten odpor proti tomu nacismu, tak ten už tady byl. A my jsme skutečně vnímali jako morální povinnost, nebo křesťanskou povinnost, nebo občanskou povinnost tyto lidi prostě poskytnout jim jakousi pomoc, že jim dá někdo najíst, nebo dá jim nocleh, nebo prostě jim jakýmkoliv způsobem pomohl. Ovšem, na druhé straně dával v sázku svoji rodinu a její osudy vůbec, svůj majetek a sám sebe. Že mohl očekávat, že represe Němců snad ještě nebudou. Tak krutou represi, jakou tady použili Němci na Ploštině, v Varákových pasekách, v Prlově, tak tu jsme absolutně neočekávali, že to tak bude kruté.
Tady ten kopec se jmenuje Páleniska. Je to oblast Růžičky a Bystřičky. A tam jsme bydleli právě v tomto místě, kde přichází partizáni od Radhoště z Valašské Bystřice, z Bystřice pod Hostýnem, z Vázu, z Kateřinic a podobně. Ta jsme bydleli a tam byla ubytována taky u nás celá škála těchto partizánů a hlavně zajaců, kteří přicházeli nebo utekli z koncentračních táborů. A to jsou takové poslední snímky té chalupy, která tam ukrývala partizány, kde se pro ně vařilo, peklo chleba, čistilo. Chalupa jim sloužila v zimě, prostě aby zase nabrali nových sil. A bylo to asi tak 2 kilometry od naší chalupy. Tam jsme to donášeli s bratrem Milošem vždycky, když byl oběd anebo večeře. Tatínek to zpočátku vůbec nevěděl. Maminka nám vždycky zakázala, abychom mu něco říkali, proč on pracoval u firmy Baťa a jezdil jednou za týden domů. A právě i to nás možná zachránilo, že jsme se nikde s tím neholedbali, abychom vysvětlovali, že jsme přichováváme partizány. A tatínek ten vlastně se to dozvěděl všechno až po válce. Matka pekla chleba. Co bylo možné, sádlo a prostě potraviny hlavně. Ti lidé potřebovali živobytí. Otec byl za první světové války na frontě a znal, co je to válka. Upřímně řečeno, jako oni nemohli skoro některým těm partizánům nepomoci. Já nechci domýšlet dál, co by se stalo, a když tam přijde prostě vymrzlá skupina hladová lidí uprostřed zimy, tak vlastenectví, nevlastenectví, kolik toho bylo prostě, bylo, cítili každý povinnost nějak pomoct. Ještě k tomu ta zima 44-45 byla neobyčejně jako krutá, tak jako oni neměli v podstatě jinou možnost, než se zásobovat z toho, co kde získali, někde ubytovat, někde se ohřát, někde se usušit. A to oni si museli o všechno postarat sami a taky se postarali. Ty domečky, to jsou chalupy, kde se vlastně zase poskytovali úkryt a pomoc partizánům. U nás přespál jeden partizán, a to byl Lojza Oškera, který později zradil a který se bohužel znal s mojím bratrem ještě z učení. A to se stalo možná osudným i mojem bratrovi. Brácha Tonda byl totálně nasazený v Německu. Tam odsud utekl, až tam tu oblast, kde on pracoval, bombardovali. Němci je používali na odklízení trosek, kde šlo o život. Tam odsud utekl a skrýval se tady. Zase taková osudovost u toho Toníka, u toho, který zahynul z té rodiny, z těch bratrů tří, že on byl totálně nasazený v říši, jak bylo běžný. Podařilo se mu odtud utéct, vrátil se do Prlova, pomáhal partizánům a prostě takhle to odnesl. Za pomoc partizánům začaly na Vsetínsku těsně před koncem druhé světové války kruté represe ze strany nacistů. Prlovu předcházelo 19. dubna vypálení Ploštiny a posléze Vařákových pasek. Dohromady zde zahynulo 55 obyvatel. Na tyto akce byla nasazena speciální jednotka Einheit Josef. Jednotka Einheit Josef, ta byla složená převážně ze slovenských fašistů, členů Hlinkové gardy a podobných občanů německé národnosti ze Sudet. Ti znali mentalitu a řeč. A oni byli cvičeni na to, že později, po přechodu fronty, že budou dělat diverzní činnost tady v zázemí, tak, jak jim dělali partizáni. Ono jim bylo 17-18 let v té době, kdyby někdy 16, když byli v té jednotce Josefa na Ploštině. Takže pro ně to byla taková děsivá škola krve. Co je ale smutné hlavně, že to právě dělali vojáci slovenské armády,
kteří byli ubytováni ve Vizovicích a ti se dostali shodou okolností s nějakou služebnou, která kráčela z Vizovic, zašla domů, tak oni tam byli jako volavky a ptali se, jestli jsou tam někde partizáni. Ona říkala, jo, já vím, kde jsou ti partizáni. A ona hlavně nevědomky prozradila, kde ti partizáni, u koho jsou a podobně. Marie Růzková, já bych nechtěl říct, ale možná mluvila, víc nemluvila, než měla. Už ono to bylo taková euforie, už konec války, už se prostě ta ostražitost už nebyla taková. Maruška Růzková byla jednoznačně po příšerným jako zmlácením, byla jedna z těch, která zahynula tím upálením takovým až středověkým způsobem. Vypálení Prlova bylo v pondělí dne 23. dubna. Bylo to pondělní ráno, to začalo asi ve 4 hodiny. Já jsem se chystal na autobus do Tečovic, do zaměstnání. Na cestě už mě vrátili spoluobčané s tím, že abych dolů nechodil, že je to zbytečné, že vesnice je obklíčená, že z vesnice nesmí nikdo odejít. Tak přišel jsem dom, dělil jsem to rodičům a bratrům, no a tak utěšovali jsme se takovou nadějí, že to možná bude jenom taková kontrolní akce, že po prohlídkách, že půjdou mě vojáci dál. Muže starší 15 let vojáci vyhnali ven a se řadili do skupinek. Za velmi nevlídného deštivého počasí si museli všichni lehnout na zem a celou dobu na ně mířil voják s kulometem. Z boku přistoupili dva vojáci, poručili po jednom, abychom vstali, udělali u nás osobní prohlídku a cennější věci jako peníze, hodinky, tak to si nechávali, ostatní házeli na zem, to už potřebovat nebudete. A tak pak přiložili samopal na prsa, kdo ukrývá partizány, kde jsou partizáni. No tak pokud nedostali než jinou než zápornou odpověď, tak ten vyšetřovaný skončil zase na zemi pod ranami a následoval výslech dalšího. No, říkal jsem si, skočím přes cestu, svahem sjedu dolů k potoku a potokem budu utíkat, ať už to dopadne, jak chce. Taková to myšlenka člověku napadla. No, všem můj opatrný pohyb zaregistroval voják. Tak jak jsme natáhli ty ruky, tak mě skočil botama na ty prsty, nakopl mě do čela a opakoval rozkaz. Kdo se pohne, okamžitě bude zastřelen. Potom všem poručili vstát a vedli je k výslechu do místního hostince. Měli už vybrané asi jména, které jim zřejmě řekl Alois Oškera, jako byli Ondráškovi, Růzkovi, Turinovi, Žákovi, no, Juráňovi a další prostě jména. Občany tohoto jména stavěli v té místnosti, v té hospodě podél stěn, čelem ke zdi, a teď šli od jednoho ke druhému a ten Oškera musel ukázat, koho zná. Tak ukázal jednotlivé občany, které znal, o kterých věděl, že spolupracují a pomáhají partizánům. No, když došel k nám, jsme stáli vedle sebe s bratrem, i když jsme byli věkově od sebe rozdělení, rozdíl 10 let, tak jsme si byli dost podobní. A teď nevěděl, který jsme který. A nakonec ukázal na bratra, ten byl se mnou. Byli pověřeni úkolem s ním, pak znali tady terén od Vizovic k nám, tak přenesli vysílačku z vizovických pasek sem. Tak toto asi na něho prásklo.
Tak jak mi neukázal na bratra, tak to je konec. V té hospodě, kde vyšetřovali a kde ten Lojzík Oškera ukazoval na ty jednotlivé spolupracovníky partizánů, bylo takový vyslovně až antický drama, kdy prostě ukázal na toho Toníka a na vedle stojícího Jana neukázal, přestože se na všem podíleli naprosto stejně. Nikdo už nevidí tomu Oškerovi do hlavy, protože on se mluví o zradě, no to byl zmlácený 16-letý kluk, který nesplnil ten hlavní bod partizánské přísahy, že se nesmí prostě padnout živej do rukou nepřítele. Partizán Oškera, když ho Němci se dostal Němcům do rukou, tak vzali jeho rodinu a psychický nátlak, fyzický nátlak a podepsal spolupráci, aby zachránil rodinu, naletěl na sliby a Němci mu zaplatili tím, zastřelili jak jeho rodiče, tak jeho dva bratry, tak jeho. A byl pochovaný ve Vizovicích v tom parku. Ty, které Oškera neoznačil za pomocníky partizánů, odvedli potom nacisté do školní budovy ve vedlejší vesnici v Pozděchově. Tak my jsme se s nejstarším bratrem na sebe mrkli jenom a podívali se na sebe a už jsme věděli, co uděláme. Tak jsme se přihlásili, že jdeme na záchod, no protože jsme znali dobře terén kolem školy a okolí, tak jsme plotem dírou přes potok a do polí a pryč. Utíkali jsme dom se dozvědět, co se vlastně děje doma. To je náš rodný domek po vypálení. Tady tento. Tak domek náš byl vypálený, nad ním stála naše matka, prostě na konci fyzických, psychických sil. Ptali jsme se jí, kde je Tonda. Nevěděla nic. Plakala a plakala. No už se pomaličku tak blížilo k večeru, tak za chvíli vojáci z té školy už ty občany propustili a tož ti občané už doběhli do vesnice a ti nám sdělili, že tady, kde bydlím já teď, naproti je vypálený rodinný domek a že jsou tam upáleni 4 občané. A mezi nimi údajně i náš bratr, nebo můj bratr. Toto je vypálený domek rodiny Trlicových, kde byl upálený i můj bratr. 26 let měl. Asi den před jeho narozeninama. Přešli jsme tady se podívat. No poznali jsme, že je to skutečnost, že tam byl upálený i můj brácha, kterého jsme identifikovali. Měl na krku zavěšeného lvíčka, symbol našeho státu. To lvíčka, toho nosili ti občané, kteří byli totálně nasazení jako takový symbol svůj národní příslušnosti a Němci to neviděli rádi. Ti, kteří byli vybráni na smrt, šli takovým průvodem, v čele šla ta Maruška Růzková, kterou usvědčili s tím, že spolupracuje s partizány, dokonce se říkala, že měla blízký vztah s jedním z partizánských velitelů a šli dům od domu, ona dokonce musela nést ten koš s těmi zápalnými granáty a postupně zapalovali jednotlivé domy a hnali do těch hořících domů ty vybrané lidi a střílili je cezat, takže někteří teda naštěstí třeba zasáhl ten výstřel, jedni skončili tím, že uhořeli. Tak na této fotografii nahoře jsou převážně členové rodiny Ondráškové, která byla postižena, dá se říct, že nejvíce. Tam upálili z této rodiny
6 jejich členů, zůstal akorát jeden, který se zachránil. A toto je manželka Antonína Ondráška, která byla rovněž upálena. Pokud zůstalo 10měsíční dítě Jarka Ondráškova, to zůstalo to hospodářství rodiny Ondráškové. To je ta babička, která vychovávala tu Jarku, to dítě, 10měsíční. A toto je, tuším, že asi můj bratr. Až to byla naše teta. Dále je tu Jaroslav Žák a jeho manželka. Po těchto rodičích zůstaly 4 malé děti ve stáří od 3 do 12 let. Toto je fotografie z vypáleného rodinného domku manželů Žákových, který byl později obnoven a bydlí v něm ty pozůstalá dcera po obětech. To je fotografie exhumovaného Jiřího Turina, kterého jsem byl identifikovat. Tady umučili, oběsili, upálili, zastřelili nebo jiným bestiálním způsobem umučili 23 občanů obce Prolova a okolí. Tato tragédie vyvolává do dnešních dob spoustu otázek, jako například, jestli se jí nedalo zabránit tím, že by partizáni místním lidem pomohli. Já nemám pocit, že by se partizáni na nás vykašlali nebo prostě nás opustili, ač to by bylo skončilo daleko horší tragédií, než skončilo. To by bylo skončilo tragédií asi jako v Lidicích. Já si myslím, že Němci rozhodně už viděli, že jejich dny jsou sečtené a že se mstili. Důstojníci SS, kteří byli zodpovědní za zločiny v Prlově, nebyli nikdy potrestáni. Byli to Erich Wienecke, Walter Pavlovský, velitel jednotky Josef a velmi vzdělaný sudetský Němec Werner Tutr. Ta tragikomičnost 20. století byla dovršena, že inženýr Werner Tutr to získal jako náš rozvědčík, byl propuštěn a vysazen do západního Německa a do konce svého života plnil úkoly pro naši rozvědku. Žil nakonec v bavorském Kecingu, kde byl místním radním, činitelem evangelické církve a takovým aktivistou spolku sudetoněmeckých odsunutých Němců. A když tam přijeli naši reportéři se po jeho smrti na to zeptat, tak prostě skoro nikdo nevěřil, že by byl mohl být účasten na takových, dá se říct, zvěrských záležitostech. Všichni prvší občané spolupracovali a bojovali pro to, aby to osvobození bylo co nejrychleji. Oni to považili za svou povinnost, i když tam bylo spoustu vražd uděláno. Těch sirotků, kteří jsou tam, mají to rodina Žáková, Ondrášková a tak, ti žijí a ti tvrdí to jedno a to tež. To, co tvrdili ve válku, co se tam odehrálo, tvrdí dneska. Šli bychom do toho znovu. Já to vnímám jako jednu z velkých tragédií v tom závěru války, kde ti nejnevinnější z nevinných jako odnesli ten válečný konflikt, který se odehrával někde jinde a byl rozhodnut někde jinde a byl připraven někde jinde a oni do něj byli jenom vtaženi. Moje máma tady po takovém tomu šoku prvotním, no smrt nad jejím synem a nad ztrátou toho hospodářství, které vlastně od sebe budovali, tak ji zasáhla natolik, že 3 roky jsme se léčila, bohužel až v 49. roku zemřela. Těžko se o tom mluví, no.